Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Asi jste si všimli, že odolný telefony zase až tak moc nerecenzujeme. A má to svůj důvod, nejsou až tak moc divácky zajímavý a většinou jsou docela dost průměrný. Sice se čas od času stane, že vykoukne na světlo něco, co nás hodně překvapí, ale rozhodně to není vůbec běžný. Proto jsem rád, že se nám tu objevila tahleta výjimka od společnosti Qbot, která se rozhodla, že vytvoří něco unikátního, co půjde naprosto proti proudu a trendu současných odolných mobilních telefonů. Místo toho, aby nám dodali nějaký obrovský obrněný pádlo, tak to vzali z druhé strany a rozhodli se vytvořit nejmenší a nejkompaktnější odolný telefon na světě. Dámy a pánové, dovolte mi vám představit Qbot King Kong Mini. Hleďte, budu k vám naprosto upřímnej. Když jsme dostali návrh, že bychom tady ten telefon recenzovali, tak jsem upřímně dost prskal a říkal jsem, že tohle rozhodně dělat nebudu. Ale po nějaký době jsem se nechal naší kolegyní přemluvit k tomu, abych telefon alespoň vyzkoušel s tím, že když se mi po pár dnech nebude líbit, tak se na to vykašleme a prostě ho dělat nebudeme. No, musím se potupně přiznat, že jsem se docela dost mýlil. King Kong Mini je skvělej, malej, odolný telefon, který má ochranu IP65, USB-C, čistý Android 9.0 Pie a překvapivě je i dost výkonný na to, abyste na něm rozjeli mobilní Call of Duty. Což mě docela posadilo na zadek upřímně. Na to, že tady pouze, a říkám pouze, 4-jádrový procesor MediaTek a 3 GB operační paměti, tak je telefon skvěle optimalizovaný a nezasekává se. Jasně, při procházení v meníčku nebo scrollování po sociálních sítích je to takový pomalejší, ale nesekaný. To je nutno říct a nemyslím si ale na druhou stranu, že za tu cenu, za kterou se prodává, by vám to mělo vadit nějak. Trochu horší je to tady ale s uložištěm, který má kapacitu pouze 32 GB. Což o to, stačit by to mělo prakticky na všechno od fotek přes apky až po hry. Ale i tak je s tím třeba počítat a možná si dokonce i pořídit microSD kartu. Přesto musím říct, že poměrně obdivuhodný výkon na tak malý přístroj, od kterého jsem prakticky nic neočekával. Ba naopak, vlastně čekal jsem, že to bude neovladatelný a prakticky nepoužitelný. Tady mi teď dovolte takovou opravdu malou odbočku k zadnímu 13-megapixelovému fotoaparátu. Těma fotkama upřímně nikoho nenatchnete, neoslovíte, ale na druhou stranu nejsou úplně špatný. Pokud jde o videa, tak ty ani zmiňovat nebudu, všichni víme, že u telefonu tady těch cenových relací to je dost průměrný až podprůměrný. Pojďme se ale konečně podívat na to, co vás u tohohle telefonu zajímá asi nejvíc, že jo? Což je samozřejmě ta velikost. Se svými 12 cm na výšku a necelými 6 cm na šířku působí telefon na první pohled jako taková levná napodobenina stržnice. Všichni to známe, takový ty mini telefonky, které jsou ale ve skutečnosti zapalovače nebo svítilny a tak dál. Tak přesně takovej pocit jsem tady z toho telefonu měl, když jsem ho vybalil z krabičky. Tyhle ty rozměry ale mají na druhou stranu jednu velkou výhodu v tom, že se vám King Kong vejde naprosto kamkoliv. Ať už ho strčíte do kalhot, náprsní kapsy, batohu, nebo pokud jste slečna, tak do psaníčka k plesovým šatům, je naprosto jasný, že se vám vejde všude. Vzhledem ke svým rozměrům, pancéřování a celkový odolnosti je to skvělej kandidát pro lidi, kteří jezdí na vodu, chodí po horách, anebo pracují v nějakém rizikovém prostředí. Pamatuju si, že dřív, když jsem dělal na letišti na ploše mezi letadlama, tak nosit sebou třeba takovej OnePlus 5 bylo vzhledem k jeho ceně a velikosti ne zrovna ideální. A myslím si, že King Kong Mini by byl v tomhletom ohledu skvělá alternativa, která by se mi bez problémů vešla do pracovního oděvu a nehrozilo by, že to jen tak rozbiju nebo nějak zničím. Tímhletím chci tak nějak naznačit, že to není telefon pro všechny a už vůbec ne pro každodenní používání, což mi ale bylo od začátku tak nějak jasný. Ale i tak jsem tomu dal šanci a na zhruba 3 dny jsem z toho udělal svůj hlavní telefon. A výsledek, i přesto, že to byla docela zábava a schytal jsem pár zajímavých a pobavených pohledů, tak se to prostě nedalo. Výkon nebo výdrž baterie nikdy nebyl problém, mohl jsem hrát hry, koukat na videa nebo poslouchat muziku a bez problému jsem se dostal na 2 dny používání. Přesto kamenem úrazu se stalo ovládání. Logicky, malej telefon rovná se malej displej. Se svými 4 palci a HD rozlišením je kvalita displeje jen o něco lepší, než je kvalita displeje, který máme tady na té kameře, na kterou natáčíme. Přesto se díky svojí titěrnosti kvalita obrazu vyrovnává a vy tak máte před sebou, když přivřete oči, poměrně kvalitní displej, na kterém si dokážete pustit i nějaký ten film. Neříkám, že to bude extra podívaná, ale svůj účel to rozhodně splní. Na druhou stranu odepsat třeba na váš komentář pod video nebo odeslat zprávu své přítelkyni vyžadovalo skoro až takovej jodínský klid a soustředění. Překlepy, přehmaty nebo špatný desta, to byl prakticky můj denní chleba. Představte si, že vám tady na ten telefonek přijde pracovní e-mail a vy na něj musíte odpovědět. Normálně to není žádný problém, že jo?
Ale u King Kongu vám doporučuji si zajít na kávičku, dát si nějaký ten dortík a vyhradit si tak 15 minut, než sesmolíte svoji odpověď. Zkrátka dobře, pro lidi mojí nebo Matoušový velikosti je to předem prohraná bitva. A to i přesto, že celý chod telefonu hravě zvládnete jednou rukou. Ohledně té velikosti by se tedy dalo říct, že je to jak velká výhoda, tak i prokletí. Víte, pro koho si ale nakonec myslím, že tady ten telefon je stvořený? Pro děti. Protože implementaci chytrých technologií se v dnešní době prostě nevyhnete, tak proč tomu nejít tak nějak naproti a místo iPhoneu nebo Samsungu za x desítek tisíc korun nepořídit svojí malý ratolesti něco takovýho. Dostane se na tom na internet, pustí si písničky nebo si pokecá s kamarády. A bonus navíc, jen tak ten telefon nerozbije a pokud jo, tak vás to možná ani tak moc nemusí mrzet. Ve své podstatě si myslím, že dát 3000 korun za tady ten ministvost je hodně výhodná koupě. Tak a to je pro dnešek všechno. Nevím jak vy, já jsem se teda u toho pobavil, jak u natáčení tady té recenze, tak i při používání toho telefonu. Musím říct, že na jednu stranu to bylo výborný, na druhou to bylo docela i hrozný, ale jak už jsem říkal, není to telefon pro všechny. Čili pokud patříte do jedné z těch skupin, kterou jsem vyjmenoval, tak prosím, jděte do toho, určitě neuděláte špatně. A jako vždy, dejte nám like, klikněte na zvoneček, dejte odběr a uvidíme se příště. Čus.